To je mastný. Natáčíš to? Jo. Hej, tak to potáte tam. Já vím. Ne, jo, tak to je mastný. Maxi! Maxi! Tady dávkej na to, ty kamion. To hodně. To nemělo šanci kvůli tý blbý avy. Červený, skurvený. No ta zdrhla. Já si světla, jak jsou rozplátaný. Aha. Tady. No, či já tam nic nevím. Ale tam máš tu zámku. No, ty natoč. Ale pěkně to roz... Hej. Tam bych lep. Ty jsi ve kýzlem, jo. Jo. Budu to natáčet. Ne, už nestačil to ubrzdit. Rud? Nechci už.